Dobrý den, Honzovi, díky za slovo. Já když jsem dostala před časem z KISKu od kolegů pozvánku do přednášet sem k vám do Brna, tak nejdřív mě to docela potěšilo. Ve chvíli, kdy jsem zjistila, že se ten formát jmenuje Blok expertů, tak jsem se orosila, protože jestli něco nejsem, tak vůbec nejsem žádný expert. A připadám si teda částečně nepatřičně. A navíc teda, když jsem zjistila, že vražedná kombinace začátek přednášky 15.50 a spojení vlahého brněnského podvečera, tak to mi přijde opravdu kombinace pro přednášku jakéhokoliv typu, prostě báječná. A navíc předpokládám, že většina z vás tady není proto, že by je tak srdcerivně zajímalo téma komunitních knihoven, ale prostě proto, že potřebujete nějaký bod, taky si to ještě pamatuju, byť na to asi nevypadám. Budu se snažit, abychom ten čas, který tady strávíme, a můžu vám už teď slíbit, že nebude úplně časová dotace, tak jak ji máte, bude to o malilinko kratší, teda pokud se tady nebudeme rozvíjet nějakým výrazným diskuzním způsobem, aby jsme se vzájemně snažili o to, aby ten prostor byl časový i fyzický poměrně příjemně strávený. Tak, dovolte mi, abych se představila. Honza už něco málo řekl. Kýčovitý obrázek Kutné Hory a chrámu svaté Barbory si prostě nemůžu odpustit, protože jsem Kutnohorák a jsem tomu ráda. Ty lebky tam nejsou, protože bych měla nějakou ujetou nekrofilní úchylku, ale je to proto, že v Kutné Hoře je nejnavštěvovanější památkou posledních 3 let kostnice, takže ke Kutné Hoře patří. Tak jsem z Kutné Hory a jsem tomu docela ráda. Kdo jsem? Přemýšlela jsem, jak se mám uvést. Když mi řekli, že se mám uvést, napadlo mě, že asi všichni znáte tohle. Ráda bych vám to ukázala, mám to ráda, ale... No, a nejsme tam. Nevidím to. Tak, to už jsme... Už je... Mám tady i fotky svých mužů, ale... Tak. Ne, to úplně stačí. Chtěla jsem prostě jenom říct, že... můj odborný životopis je poměrně stejně nudný. Vystudovala jsem střední knihovnickou školu v Praze v 90. letech, pak jsem nastoupila na vysokou knihovnickou. Tehdy se to jmenovalo ještě katedra, později kabinet informačních studií, dneska UISK. A po absolutoriu jsem nastoupila do Městské knihovny v Kutné Hoře a tam působím dodnes. Je to radost psát takový životopis. To je jedno. Chtěla bych, abyste věděli, že dneska se tady nepotkáme s žádným učebním textem. Vynechala jsem všechny poučky, příručky, tabulky, grafy, data. Pokud jsou tam čísla, tak jsou tam proto, že to prostě nejde jinak. Já to jinak neumím. Chtěla bych, aby jsme tady dneska se věnovali knihovnictví a nebyli veřejném knihovnictví a nebyli unuděný. Chtěla bych, aby až za tu zhruba hodinku a čtvrt budeme odcházet, abyste měli alespoň rámcovou představu o tom, jak funguje veřejné knihovnictví, protože funguje odlišně od těch jiných sítí, ať už vysokoškolských nebo jiných odborných. Trošku se dotknu legislativy, trošku se dotknu společenského prostředí a toho, jak nás vnímá, budoucnost nás snad vnímá, ale o tom, jak nás vnímá naše klientela, a taky trochu pohled na to, jak se na to díváme u nás zevnitř. Odpovědí by mělo být, jestli veřejné knihovny mají nebo nemají být komunitní. Samozřejmě se částečně dotknu i strategických materiálů, jako je koncepce rozvoje knihoven, a to právě v tom úseku, který se komunitních knihoven týká. Dopředu se omlouvám, že v některých momentech budu určitě hrubě zevšeobecňovat a zjednodušovat. Je to i taky proto, že v podstatě informace, kterou jsem dostala, je,
že jsou tady studenti průřezově od 2. až do 5. ročníku a já v podstatě neznám vaše studijní programy natolik, abych věděla, jestli vás budu nebo nebudu nudit. Takže pro ty, kteří to budete znát, tak se omlouvám dopředu, že se budu v některých momentech možná opakovat s informacemi, které už jste slyšeli jinde. Tak a hrozně se těším, až po 5. hodině budu brzdit nadšení nás všech pro veřejné knihovny a zvlášť tu komunitní roli. Ostatní zbudím. Tak a teď už vážně. Veřejné prostředí obecně je určováno legislativou, to knihovnické samozřejmě taky. Za dobu české historie si na nás zákonodárce vzpomněl vcelku třikrát, ahoj. Vzpomněl vcelku třikrát a každý z těch jeho zásahů nějakým výrazným způsobem ovlivnil to, jak dneska veřejné knihovny v České republice fungují. Speciální zákony o knihovnách pravděpodobně už znáte. Jeden z nich vyšel, nebo ten úplně první, v roce 1919, jmenoval se o veřejných knihovnách obecních. Ten druhý v roce 59, o jednotné soustavě knihoven. Já se následně ještě k těm zákonům krátce vrátím. A ten současně platný zákon 257 sbírky z roku 2001 o knihovnách a podmínkách provozování je platný dodnes. Jak jsem říkala, každý z těch zákonů nějakým výrazným způsobem nastartoval, ovlivnil, vysměroval k české knihovny, ty veřejné nejvíc. Takže když jsme v roce 1919, máme zhruba rok republiku a stát potřebuje podnítit vzdělanost, potřebuje, aby občané se cítili plnoprávně a měli dostupnost k informačním zdrojům, které v té době jsou pouze tištěné. A nastavuje ten knihovní zákon o veřejných knihovnách tak, že ustanovuje povinnost každé obci, aby zřídila knihovnu. Důsledkem toho je, že Česká republika má nejhustší síť veřejných knihoven, a bavíme se teď především o těch malých obecních, v těch dlouhých lhůtách a tak, široko, daleko, nahoru, dolů. Ať se podíváte na hranice směrem doleva, doprava, prostě nikde, v Německu, v Rakousku, nikde prostě není tak silná nebo početná síť veřejných knihoven. Může se to zdát jako plus, je to spíš mínus v některých momentech. Přichází rok 59, období ideologických masáží, období tuhé centralizace. Tahle dikce se samozřejmě projeví i ve vůli zákonodárce a v červenci 59 je přijat zákon o jednotné soustavě knihoven, který poprvé pracuje ze sítí oborových knihoven a v té době tedy vznikají sítě knihoven lékařských, zemědělských, vězeňských, technických, akademických, školních, vysokoškolských a taky veřejných. Uvnitř každé té sítě je jedna centrální knihovna, která řídí a má nějakým způsobem metodicky řídit tu síť. Tenhle zákon taky poprvé pojmenovává velmi důsledně služby, jako je třeba meziknihovní výpůjční služba. Znáte meziknihovní výpůjční službu asi všichni. A taky se dost důrazně zabývá pozicí státní knihovny Československé socialistické republiky, kterou dnes známe jako Národní knihovnu v Praze. No a přichází rok 2001, máme víc než 10 let po revoluci. Zákonodárce si uvědomuje, že je potřeba novelizovat i knihovnický zákon a přijímá zákon o knihovnách a podmínkách poskytování knihovnických a informačních služeb. A taky zavádí samozřejmě věci, které knihovnictví výrazně ovlivňují. Jedním z těch méně příjemných je povinná evidence všech knihoven na Ministerstvu kultury, aby knihovny ty veřejné mohly být evidovány na Ministerstvu kultury a zacházelo se s nimi tedy jako s knihovnami ve smyslu zákona, musí splnit nějaké povinné PEMZUM povinností. Mezi něž patří například poskytování bezplatného internetu. Tady bych se možná chvilku zastavila. V tom zákoně je poměrně jasně řečeno, že občan České republiky nebo občan na území České republiky má mít ve veřejných knihovnách přístup k internetu bezplatně. Nebyli bychom to my, Češi, kdyby jsme nevymysleli nejrůznější niance. A nejvíc mě štve, že jsou to ty knihovny poměrně velké, nejsou to ty úplně malé, ty s tím vůbec žádný problém nemají. Takže najdete v českých veřejných knihovnách například bezplatný internet prvních 10 minut a pak se platí. Nebo bezplatný internet ve čtvrtém patře
a v přízemí se platí. Nebo bezplatný internet pouze pro registrovaného čtenáře knihovny, který chodí do knihovny alespoň rok. A tak. Je to špatně. Je to prostě špatně. Je to tak, jako kdyby jsme si vymysleli, že zákonodárce nám řekne, že máme jezdit ve vesnici 50 a my se prostě rozhodneme, že 50 budeme jezdit kolem požární nádrže a protože tady bydlím už dlouho, tak já můžu jezdit 70 kolem zbrojnice. Je to prostě špatně, ale bohužel je to tak. Tady jsem jenom stáhla potvrzení toho zákona z roku 1919. Můžete si sami přečíst. Mně přišlo docela zajímavé to, že to vidí vlastně z téhle strany, že ustavili, že ten zákon ustavuje už knihovní radu. A pak se mi tam hrozně líbí, že se má vložit částka do rozpočtu. To by potřebovaly některé obecní úřady ještě dneska mít to v zákoně. Tak, veřejné knihovny ale neovlivňuje samozřejmě jenom legislativa, ta naše odborná knihovnická, ale samozřejmě taky legislativa ostatní. Do jaké míry se do ní musíme ponořit, v podstatě souvisí hlavně s tím, jak jsme zřizováni. Největší počet českých veřejných knihoven funguje jako rozpočtová složka obce. Knihovník je zaměstnancem obce, rozpočet je rozpočtem obce, smlouvy uzavírá obec, podepisuje statutární zástupce obce, starosta, o granty žádá obec, starosta. Těch je početně úplně nejvíc, ale od městských knihoven nahoru, to znamená městské a krajské knihovny, jsou v 99% zřizovány jako příspěvkové organizace dle zákona o obcích. A tam je to jinak, předpokládám, že to možná taky víte, nebo určitě to víte, statutárním zástupcem se tam stává ředitel, zřizovatel, tudíž město, například třeba Kutnohorské knihovny, každý rok převede do rozpočtu městské knihovny v Kutné Hoře rozpočet, se kterým ta knihovna hospodaří zcela samostatně. Dle platné legislativy, to znamená, měla by znát zákoník práce, protože ředitel je zaměstnavatelem těch lidí, které v té knihovně zaměstnává, obchodní zákoník, protože vstupuje do smluvních vztahů, občanský zákoník, v podstatě všechno tu legislativu, která se nás nějakým způsobem dotýká, můžete najít na portálu například Národní knihovny, kde vidíte, že bychom měli zároveň také znát, kromě svobodného přístupu informací, ochrany osobních údajů, autorský právo, který je opravdu hnusný, tak také třeba požární ochranu a krizové řízení, bezpečnost práce a tak. Je toho opravdu poměrně hodně. Musím říct, že za těch pár let, co knihovně dělám, neznám daleko všechny ty legislativní ustanovení tak, abych mohla říct, že knihovně to nenačítá. Systém veřejných knihoven, jak funguje, asi znáte. Na špičce je... Na špičce je Národní knihovna České republiky, příspěvková organizace Ministerstva kultury, respektive státu, která má být v podstatě takovou matkou nás všech veřejných knihoven. O jejím statutu tady se rozmlouvat nebudu, budete mít možnost určitě se s ním seznámit. Postupínek níž jsou krajské knihovny, v současné době je 14, ten počet se v průběhu let také měnil a objem a obsah jejich služeb není srovnatelný. V této lince je zároveň například Moravská zemská knihovna v Brně, druhá největší knihovna v republice, ale zároveň i knihovny, které až donedávna působily v okresních městech, jako knihovna Františka Bartoše ve Zlíně, nebo okresní knihovna Hovíčkově Brodě, dnes knihovna Vysočina. Ty se staly krajskými až po novém rozdělení a rozparcelování republiky na kraje a samozřejmě, že objemem služeb nemohou těch větších krajských knihovnách konkurovat. Další skupinkou těch krajských knihovnách jsou potom tzv. Vědárny, vystupují bývalé státní vědecké knihovny, které byly v 60. letech ustanoveny na mátku Kladno, Český Budějovice. Tak. Další linkou toho trojúhelníku je skupina základních knihoven pověřených výkonem regionálních funkcí. Regionálním funkcím se za chviličku ještě vrátím. Vidíte, že jich je 84, jsou to v podstatě knihovny vesměs městské, bývalé okresní, které se kromě toho, že se starají o knihovnictví v tom daném městě, ještě musí starat o knihovny v obcích přilehlého regionu. No a posledním
posledním obdélníkem končíme s profesionálními knihovníky, až potud tedy vidíte knihovny, které zaměstnávají opravdu knihovníky profesionály na 8 hodin denně a jsou to v podstatě všechny knihovny městské. Je tam velký rozdíl, protože máme město 3000 obyvatel a máme město 40 000 obyvatel, které spadá do této skupiny. No a tady o tom jsme mluvili před malou chvílí. Největším, nejsilnějším pilířem jsou základní knihovny za profesionální knihovníky. Je jich přes 4 500 a jsou to vesnice, ty knihovny obecní, těch malých vesnicích. Téměř všechny se ještě obecní jmenují. Oni se mezi tím už měli jmenovat třeba místní knihovna, ale ani na to nedošlo, takže tam pořád někde vidíte 60. let obecní knihovny. Vracím se teď k tomu prostřednímu obdélníčku regionální funkce knihoven. Nevím, učíte se o regionálních funkcích knihoven? Já to proběhnu jenom letem světem, jenom abych vás neunavovala úplně zbytečně. Regionální funkce knihoven zmiňuje zákon o knihovnách, ten poslední zákon číslo 257. A jeho hlavním principem, nebo proč je to zmíněno, je proto, aby občan z Dolní Horní Lhoty měl ke knihovnictví a knihovnickým službám stejně blízko jako občan z Brna. Nastavuje taky nějaké parametry, jak toho cíle dosáhnout. Bohužel ty parametry jsou pouze metodickým doporučením Ministerstva kultury, nikoli v zákonem, tudíž se jimi nemusíme řídit, respektive ty kraje se nemusí řídit. No, to je v podstatě jinými slovy to, co jsem řekla. A principem je, že větší knihovny pomáhají těm menším. Větší okresní knihovny pomáhají, nebo okresní, bývalé okresní knihovny pomáhají těm malým. To, aby ta knihovna v obci mohla fungovat, má být nastartováno těmi nějakými prováděcími pokyny. Musíme si uvědomit, že, a asi to zase všichni víte, jenom se opakuju, že v té obci není profesionál, je to většinou člověk, který má úplně jiné odlišné povolání, pokud má povolání a není důchodce, což se stává. A ten člověk je někde prostě 8 hodin v práci a pak dvakrát v týdnu jde otevřít tu malou obecní knihovnu a vesměs zatím se tam půjčuje a je tam tedy ten počítač, protože knihovna bez počítače, bez bezplatného internetu není dle zákona knihovnou. Samozřejmě, že tenhle člověk nemůže mít vůbec žádnou odbornou erudici, ani ji nemá mít. Na to knihovnictví pamatuje zřízením právě profese metodik, metodický knihovník, který má znát vlastně všechno a přenášet to do té knihovny a vlastně vystavit takový luxus v uvozovkách, že ten člověk z té obce skutečně jenom přijde a bude půjčovat. Bude mít ty základní znalosti, ale bude mít fond, který bude zpracovaný, bude mít nastavené služby, bude mít automatizovanou knihovnu, nebude muset výrazně pracovat s technologiemi. Zmiňuji to tady proto, že v souvislosti s koncepcí se o těch knihovnách těchto malých hodně, hodně mluví. Projedeme jenom to, jak se na to ten zákon a ty prováděcí dokumenty k tomu dívají. Tohle bych ale velmi ráda zmínila, protože pořád je to nejobsažnější část regionálních funkcí knihoven. Víte něco o výměnných souborech knižních, jak to funguje? Funguje to ve své podstatě tak, že ta pověřená knihovna nakoupí knihovní fond pro 100, 200, 50 knihoven, které má ve svém ranku. Ty knížky koupí, zkatalogizuje, zabalí, připraví, víme, ten metodik ví, že v téhle vesnici není základní škola, že je tam méně dětí, takže tam nepůjde hnát dětskou literaturu. Naopak ví, že se tam ustavil spolek zahrádkářů, takže se tam koupí víc literatury z téhle oblasti a doveze se na tu vesnici soubor, který má třeba 50 nových knížek, to se tam přiveze v lednu a pak se podle dohody s tím knihovníkem tam jede třeba v září, ty knížky, které už na té vesnici nejsou potřeba, si zase odveze a veze tam nových 50 svazků. Vesměs ta praxe v celé republice je podobná, to znamená, na ty vesnice chodí zhruba 100 nových knížek. Dokážete si sami spočítat, když máme průměrnou cenu knížky kolem 100 korun, kolik se i do té nejmenší knihovny dostane nových knížek. Ta obec by v mnoha případech ty obce neuvolňují vůbec žádné prostředky, což je samozřejmě špatně. A v některých případech uvolňují tak málo, že by tam ty knížky očetlo těch pár lidí a už tam zůstaly. Principem je cirkulace mezi těmi obcemi. Musím říct, že je to systém, který především ty obecní knihovny vítají opravdu velmi
nadšeně. Bod 5 souvisí s tím, že ten člověk nemusí vlastně nic umět, tu revizi a aktualizaci fondu by měl provádět ten metodik. Přijdete-li do takové malé knihovny a uvidíte tam knížky, které jsou zabalené v takových těch hnusných zeleno-šedivých béžových papírech a pokud možno ještě nadepsaný rukou, pravděpodobně ta metodika nefunguje, jak měla. Jirásek a Němcová, a nemám vůbec nic proti dílům Jiráska a Němcový, dokonce Němcovou mám dost ráda, prostě do knihoven veřejných čtenáře nepřitáhne. Tohle je taky docela zajímavá služba, možná jste ji taky už někde i prakticky zažili. Některé obecní úřady se, v Čechách to funguje, asi na šesti místech, že obce sdruží své prostředky, pošlou je do té okresní nebo pověřené knihovny. A ta, protože umí nakoupit za lepší ceny a samozřejmě tu akvizici má zmáklou líp, než může mít ten obecní knihovník, zajistí její nákup, zpracuje, propojí online katalogy a odveze to vlastně a ten knihovník v té obci už jenom půjčuje. To jsou knížky, které jsou potom výhradním majetkem té jednotlivé obce. No a o tomhle asi vůbec nemusíme pochybovat, protože mnohé obecní úřady mají problém saturovat svoje potřeby informačních a komunikačních technologií na to, aby dokázali saturovat tu knihovnu. Takže pověřené knihovny velmi často žádají grantové a dotační prostředky, připojují k tomu své vlastní spoluúčasti a zajišťují třeba nákup automatizovaných knihovních systémů pro ty obce. Tohle je důležité zmínit, protože jestliže regionální funkce v roce 2001, kdy ten zákon byl přijat, fungovaly pod státem, tak stát vlastně saturoval tu potřebu do jednotlivých pověřených knihoven. Téměř všude to byly okresní knihovny. V roce 2005 přešla tato kompetence na jednotlivé kraje. My už dneska máme samozřejmě výsledky a zkušenosti za nějaká léta, tak víme, že to není úplně to, co si možná zákonodárce od toho sliboval, protože v dnešní době máme v podstatě 14 velmi rozdílných krajských systémů, takže to, co jsme si říkali na začátku, že občan z Dolní Lhoty má mít stejný přístup k informacím, ať je Horní Lhota u Brna nebo Horní Lhota u Kutné Hory, tak prostě to tak v praxi nefunguje. Já vám to ukážu třeba na tom, co znám nejlíp, to znamená Středočeský kraj a naše knihovna. Krajský systém od roku 2006 funguje tak, že tohle asi poznáte, že je Praha. Segment Středočeského kraje, který tvoří prstenec kolem Prahy, náš bývalý hejtman Petr Bendl, který teď sedí na ministerstvu zemědělství, vždycky s oblibou používal takový kliše, že jako nemůžete jet do Prahy, aniž byste minuli střední Čechy. Byl poznatek docela zajímavý, nicméně pro knihovny velmi nepraktický, protože dojezdová vzdálenost je mezi jednotlivými knihovnami opravdu veliká a navíc nemáme přirozené centrum kraje. Takže my máme krajské město v Kladně, ale krajský úřad sídlí v Praze. No, to by až tolik možná problému nedělalo. Problém je to, že Středočeský kraj měl předtím 14 pověřených knihoven a od roku 2006 je rozdělen tedy do 5 segmentů. Tady vidíte tu Kutnou Horu. Každý ten segment má tedy jednu pověřenou knihovnu a ta se stará o všechny knihovny v tom jejich barevném chlívku. Kutná Hora má pod sebou a péči, nebo má pod sebou, je špatně vyjádřeno, no a prostě má pod sebou 176 knihoven z okresu Kutná Hora, Kolín, Poděbrady, Nymburk, Lysá nad Labem, část Prahy Východ. Dojezdové vzdálenosti, to znamená, kam ta knihovnice, která nakoupí ty knížky, jede s těma knížkama do těch nejzazších míst, je víc než 90 kilometrů. To je docela náročný tam jet, ale pořád by se to dalo, kdyby kraj nechal na výkon regionálních funkcí ty prostředky, které dostal od státu. V roce 2005 dostal Středočeský kraj, stejně jako ostatní kraje, poměrnou částku, v našem případě to bylo 20 milionů korun, asi bez 60 tisíc, které zajišťovaly nákup knihovních fondů, platy těch lidí, kteří rozvážejí ty knížky, organizaci vzdělávání pro ty knihovníky. Pak jsme dostali pana hejtmana, možná, že ho i v Brně znáte, máme u nás hrozně drahý lahve vína,
Tak pan doktor Rád byl naším hejtmanem a v té době se stalo, že z 20 milionů bez nějakých diskuzí najednou bylo 1,5 milionu. Čistě na provoz těch pěti knihoven, z níž ještě teda ráda bych řekla, že Kladenská knihovna je krajskou knihovnou příspěvkovou organizací toho kraje. A třeba částka na nákup knihovních fondů je hezká kulatá nula už druhým rokem. Z toho celkem plyne, že ti knihovníci, kteří sedí v Kutné Hoře, mají teplo, světlo, počítač a knížky nakoupené do roku 2010, které už se v těch 176 knihovnách dvakrát otočily mezi tím. Takže oscilujeme mezi názorem zrušit regionální funkce ve středních Čechách, což si nikdo jako netroufne, anebo jednat a teď doufám, že to dopadne, pokud se budou dívat na streamování, možná, že to nedopadne, ale pokud se nebudou dívat, tak bychom mohli do konce roku dostat alespoň 4 miliony na knižní fond. Jenom pro vaši představu, třeba Kutnohorská knihovna nakupuje ročně asi za 1 100 000. Takže když je 5 milionů na provoz všech knihoven v celém segmentu středních Čech, tak to není příliš veselý pohled. Tak ale vraťme se ze středních Čech zase na území celé republiky. Tady jsem jenom chtěla, abyste viděli, že dochází k posunu, jestliže v roce 1994 jsme vykazovali existenci 6238 veřejných knihoven, tak v roce 2011, což je v tuto chvíli poslední uzavřený rok, ze kterého jsem pro dnešní setkání mohla nějakým způsobem čerpat, je těch knihoven téměř o tisícovku míň. A věřte, není to špatná informace. Zanikají prostě ty knihovny, které neplní tu funkci a kde prostě té obci nezáleží na tom, že u sebe tu knihovnu chtějí mít, pak je úplně zbytečné tu knihovnu tam držet, protože pokud ji ta komunita nepřijme za svou a nebojuje za ní, je to čistě o nich. V 5408 veřejných knihovnách pracuje 5307 knihovníků. Možná vám přijde divný, že je víc knihoven než knihovníků, ale není to divný, je to přepočtený stav těch pracovníků. Takže jestliže máme v těch vesnicích knihovníky, kteří pracují na dohodu třeba na 6 hodin týdně, tak když to pak přepočtete, tak vychází tohleto číslo. Úroveň těch knihovníků je velmi, velmi, velmi různá. V téhleté v tom čísle 5307 jsou špičkoví odborníci z Národní knihovny a z Moravský zemský, který se zabývají vývojem českého knihovnictví a zároveň je tam ta paní, paní Nováková z Horní Lhoty. 5307 knihovníků v loňském roce, v roce 2011 obsloužilo 1 461 000 čtenářů. To číslo vypovídá o těch lidech, kteří mají tu průkazku. Není to o návštěvnosti, ta je někde kolem 70 milionů, to znamená, že ten člověk přijde bez průkazky k tomu internetu. V Kutné Hoře třeba průkazku potřebujete opravdu jenom, když si chcete něco odnést domů fyzicky jako dokument. Někteří si odnášejí fyzicky i bez průkazky a to je potom sranda, když to máme vymáhat, když to vůbec zjistíme. A paradoxně třeba není to tak dlouho, kdy nám odnesli sedláčka Hrady a zámky, to je publikace asi takhle velká, umístěná přímo proti výpůjčnímu pultu. Kdybyste ji potkali, je naše. Požadavky těch čtenářů jsou taky velmi, velmi různé. Od toho, že chtějí najít prostě Vlastu Javořickou ke čtení, až po sofistikované dotazy na bibliograficko-rešeršní služby. Tohle doufám, že půjde hned. Abyste viděli, v čem ten metodik té knihovny pracuje. Možná znáte. Takže dobrý večer, ahoj, všechny vás tady vítám. Jak všichni dobře víme, naše obec, tedy Sedlčánky, jsou moc krásná obec. No, tento rok se nám podařilo dohnat všechny resty. Před měsícem a půl vám tady paní Štěpánková otevřela dokonce nové muzeum hrníčkových houšek. Děkujeme. A už 6 měsíců máme i vlastní knihovnu, většinu knih dodal bývalý starosta pan Mareš, taky moc děkujeme. Takže vlastně už jenom jediná věc nás dělí od získání prestižního titulu Vesnice roku. Ondru Vetchýho já mám hodně ráda, pokud jste ten film neviděli, je to studentský film, podívejte se na něj, vypovídá hodně o stavu současné
současné vesnice. Tehle starosta by byl pro metodika knihovníka ještě bonbon. To by bylo super. Teď jsem si připravila pár fotek, které vás možná otrávějí, abyste viděli, jak ty naše knihovny jsou. Tak to vyloženě láká ke vstupu jít tam a být vstupním místem centrálního portálu služeb českých knihoven. Ale máme i knihovny tohohle typu a zaplať pánbu je jich víc. Tuhle knihovnu nevím, jestli znáte, pokud pojedete někdo na jižní Čechy, jeďte se tam podívat, je to dost zajímavá i stavebně, ta záležitost, je to knihovna v Soběslavi, je to skleněná budova uvnitř bývalého hradu a být tam knihovníkem je zajímavé. Chtěli bychom, aby všechny veřejné knihovny, myslím teď ty malé, vypadaly aspoň takhle. Existuje desítky tisíc míst a minimálně stovky knihoven, které stále vypadají takhle. Možná, že kdybych to šla vyfotit dneska, tak bychom tam tu paní našli ještě v té stejné květované sukni. U těch městských knihoven je to samozřejmě mnohem lepší. V poslední dekádě se postavilo, opravilo velká část knihoven. Pravděpodobně je znáte i vy ze svých míst. Tohle je třeba renovovaná knihovna ve Vyškově, myslím, že už je asi 8 nebo 9 let opravená. Takhle vypadá knihovna v Hradci Králové, tam se staví, teď má otvírat samozřejmě nová, tohle to je krajská. V září loňského roku se otevřela knihovna v Děčíně. Tohle je knihovna v Liberci, takže předpokládám, že tady už bych docela ráda do těch knihoven šla. Tak když to shrnu, 40% dětí se teď vůbec nebudeme, dětmi se nebudeme zabývat, to by bylo fakt jako na jinou přednášku, ale víme, to, co nás zajímá, v tuhle chvíli jsou dospělí lidi, kteří mohou nějakým způsobem ovlivnit to, jak knihovny jsou vnímány. Ti, kteří za nás mohou zvednout ruku, ti, kteří sedí v těch městských radách, zastupitelstvech, kulturních komisích a tak dále, a tak dále. 40% dospělé populace stále chodí do knihoven. Velmi nelibě nesu, když občas, a zaznívá to i z našich oborových škol, při třeba designování služeb a při těchto záležitostech, že se veřejné knihovny, respektive ty lidi, kteří jsou tam zaměstnaní, v podstatě neumějí ptát, že vlastně nevědí, proč tam ty lidi chodí, že nevědí, co chtějí, jestli jim to umíme nabídnout, jestli si je tam umíme udržet, jestli víme vlastně, kdo tam chodí. To víte, že to víme. Neříkám, že úplně všichni, ale knihovník v obci od 1000 obyvatel ví, proč tam ty lidi chodí. To neznamená, že by se neměl ptát těch, co tam nechodí. To by se samozřejmě měl ptát. Ale pokud se dělají průzkumy uživatelských potřeb, a já jsem si pro účely toho dnešního našeho setkání získala od kolegů ze srovnatelně velkých knihoven, které dělali průzkum 2-3 roky zpátky, abych naše kutnohorské výsledky tady nevzesměvala příliš a zjistila jsem, že ty výsledky jsou hodně podobné. Pro někoho možná opravdu překvapivě, nejvíc lidí do knihoven chodí. Proč? Pro knížky. Je to pro někoho, to je opravdu překvapení. Podle mého skromného odhadu pro knížky, je mi v podstatě jedno, jestli to budou e-knížky, to není na tuhletu prezentaci, nebo pro papírové knížky, prostě ještě vy se budete potkávat s tím, že ty lidi budou chtít knížky. Jestli to budou knížky odborné nebo beletristické, bude podle místa, kde se ta knihovna pohybuje, ale chtějí knížky. V knihovně taky a v tuhle chvíli a speciálně tenhle rok to vnímáme v těch knihovnách, v těch 3-4, kterých jsem se ptala ještě intenzivněji než jindy. Ty lidi přicházejí do knihovny s tím, že neočekávají dopředu žádný konflikt. Očekávají v podstatě nějaké kultivované prostředí. Odmysleme si teď tu fotku té paní s tím počítačem v té malé knihovně. Ale očekávají, že budou obslouženi, že se nebudou hádat. Proto si všimněte, že v případě, že zažijete v knihovně dohadování třeba ohledně sankčních upomínek, že je to strašně nepříjemná situace i pro toho knihovníka, nemáme to rádi, snažíme se těm čtenářům někdy až jako takhle přes ruku vyjít vstříc a ano, pane doktore, a ano, paní Vonásková, my víme, že jste byla nemocná, potkali jsme minulý týden vaší dceru, ona nám to říkala, tak nám tu upomínku neplaťte, nechte si ty knížky, to nevadí, že na ní má záznam, někdo jiný, koupíme ji znova. Ale ve své podstatě opravdu ty lidi, já v těch službách taky občas jsem, vidím to pořád, prostě přicházejí a nejsou naštvaný. Tak jako a priori na ten úřad městský jdete s tím, že očekáváte, že vám ten člověk v podstatě nevyhoví.
On teda mnohdy vyhoví, ale stejně to kliše tam je, že jo. Tak v knihovně ten konflikt neočekáváte. Což se nevylučuje s tím, že můžete potkat debila. Setkávání, tady jsem si vzpomněla na to, když architekt Kaplický prezentoval Chobotnici, kterou jsme mimochodem na té letní už dávno mohli mít, protože v tunelu Blanka a v Klementínu už je proinvestováno za 3 Chobotnice, říkal, že se strašně těší na moment, až si Pražáci místo u koně na Václaváku budou dávat sraz ve voku v Chobotnici. No, na to si ještě asi počkáme, ale v Kutné Hoře, v Havlíčkově Brodě, kde ještě jinde, určitě v jiných knihovnách, ve Vyškově, v Prostějově, se ty lidi prostě potkávají. Nám se velmi často stává, že u nás čekají rodiče při kávě na děti, které jsou vedlejší hudebce, že si u nás studenti tráví svoje polední pauzy, že k nám chodí cvičit na klávesy. Prostě potkávají se tam, dávají se tam schůzky, jsou tam, i když vlastně žádnou službu nechtějí. To je prima. Už principiálně, zvlášť ta starší generace, to znamená ode mě, víš, očekává taky, nebo v knihovnu má někde zasunutou u oblasti vzdělávání. Neříkám, že je to úplně všude a otázka je, co je to vzdělávání, ale hned vám určitě naskočí, nebo můžou vám naskočit termíny, které jste asi už ve svém životě slyšeli. Univerzity volného času, akademie třetího věku, seniorská studia. Především tahle ta věková kategorie v knihovnách nachází prostor a musím říct, že je čím dál tím početnější a bude čím dál tím početnější a české veřejné knihovny s tím musí pracovat. Tohle mě docela překvapilo. Já jsem, když nám vyšlo v našem dotazníku, že, nebo v tom našem průzkumu, že lidi uvádějí, že k nám chodí také proto, že mají pocit, že mohou něco ovlivnit, tak jsem přemýšlela, proč. Dost možná, že tohle bych úplně nezevšeobecňovala. Naše knihovna je totiž místem, kde občanské iniciativy běžně vystavují své petiční archy například, takže jsem si říkala, možná to souvisí s tím. Ale pak bylo zajímavé číst ty komentáře, ne, že by jich bylo moc, ale některý lidi se rozepsali a bylo to strašně zajímavé, protože to ovlivňování cítili spíš v tom, že mohou ovlivnit, co bude číst ten pán, co tam přijde vedle, protože nejpopulárnější regál ve veřejné knihovně je regál, kde je napsáno dnes vráceno. Když dáte knížky do regálu dnes vráceno, tak ty knížky se top 100% půjčejí. Protože už je čet někdo jiný, je to takový vnitřní doporučení. Mohou ovlivňovat to, jak služby knihoven vypadají. V Kutné Hoře určitě máme ukradený nápad z Prostějova. Máme tabulku, která se jmenuje Chci, aby v knihovně bylo a máme tam zajímavé požadavky, třeba houpací síť do prvního patra. Úplně ze službám to nesouvisí, nicméně proč by nemohla být houpací síť v knihovně? A potom samozřejmě mohou ovlivňovat naši čtenáři to, co se nakupuje. Mají možnost anketním způsobem dávat najevo, které knížky chtějí, na které třeba dlouho čekají, pokud to knihovník za pultem nepozná, jakože pozná. Společným jmenovatelem pro všechny tyhle ty puntíky je určitě komunikace. Knihovna prostě musí být dobrým bodem pro komunikaci. Ty lidi musí umět komunikovat spolu, znamená knihovníci uvnitř, musí umět komunikovat s těmi lidmi venku, musí umět komunikovat s technologiemi. Měli by umět. No. A teď k tomu, na co jsem se těšila celou dobu úplně nejvíc. Jak s touhletou situací nakládá koncepční a strategický materiál Koncepce rozvoje knihoven České republiky do roku 2015 s výhledem do roku 2020. Vy o koncepci už jste něco mohli slyšet ve svých předmětech. Dokonce jsem viděla tady, že před nějakým časem tady prezentoval část té práce, myslím, Martin Hoták z knihovny Akademie věd. Já se budu věnovat opravdu jenom tomu úseku, který se týká veřejných knihoven a má vztah k té komunitní práci nějakým způsobem. Na začátku té koncepce je vize. Ještě bych ráda řekla, že ten koncepční materiál v tuhle chvíli by neměl být, i když pro vás nepochybně zatím bude, opravdu jenom s nůžkou A4, když si to vytisknete, protože vznikal úplně jinak než dosavadní materiály. Nevznikal z Ministerstva kultury od nějakého stolu úředníka, nevznikal ani v Národní knihovně kanceláři knihovnického institutu.
skutečně byl vytvořen tým, který zastupoval, nebo kde byli zástupci všech těch sítí, když se vrátíme zpátky v myšlenkách k tomu zákonu 59, jak jsou tam ty lékařské knihovny, tak byl tam třeba ředitel, jo, ten tady vlastně taky, myslím, u vás přednášel, Martin Svoboda, Národní technická knihovna, byli tam zástupci akademických knihoven a samozřejmě i těch veřejných. Na začátku tedy vize, která v tuhle chvíli možná trošičku zaznívá archaicky, ale já bych si strašně přála být takovým knihovníkem nebo takovým čtenářem. Já ji s dovolením přečtu, přestože vím, že číst umíte. V krásné, přívětivé a pohodlné knihovně, rychle obsloužen příjemným, kvalifikovaným, očividně spokojeným a motivovaným personálem, nebo z pohodlí domova bez ohledu na národnost či handicap, v kteroukoliv denní či noční dobu získám bezplatně požadovanou kvalitní službu. No, tak o čem ta vize vlastně je? Že ty knihovny mají být hezký, to jsme si ukázali. Že nebude chodit nikdo do té ošklivý, to je jasný. Co je to příjemný, kvalifikovaný a motivovaný personál? No tak lidi, kteří mají vzdělání, lidi, kteří můžeme dobře zaplatit a který ta práce baví. Ty v knihovnách samozřejmě chceme. Když nemůžu nebo nechci, tak bych měla mít možnost pohodlí domova přes webovku knihovny požádat o to, co potřebuju, a nemělo by vadit, že nemluvím zrovna česky. A bylo by fajn, kdyby se v českých knihovnách mluvilo ještě i možná jinak než jenom anglicky. To by bylo taky prima. Bezplatně, o tom se teď vedou veliké, veliké debaty, protože díky autorskému právu víme, že ty služby principiálně nemůžou, ale jako vize a ide to tam prostě být mohlo. Koncepce rozvoje k tomu, klidně se ptejte, jestli máte chuť. Nechcete takový knihovny, nechcete vůbec žádný knihovny, ale musíte tady vydržet ještě. Koncepce rozvoje knihoven řeší tu vizi rozdělením do 6 základních pilířů, každá z nich řeší něco jiného, ale vzájemně je to všechno velmi intenzivně propojené, takže se řeší zvlášť fondy, zvlášť služby, marketing, uvidíte. Jenom vám je tady takhle nahodím. Asi už jste to měli možnost někdy vidět. Já se budu dál věnovat jenom odseku číslo 3, podpora vzdělávání a čtenářské gramotnosti, protože pod tímhle odsekem se schovává ta oblast veřejných knihoven nejvíc. V každém tom odseku jsou potom vypracovány dílčí cíle a projekty, které by měly vést k naplnění té vize nebo toho hlavního cíle. Můžem si ukázat, jaké ty dílčí cíle jsou. Není jich v té oblasti teď mnoho, já jsem ještě použila formulace zjednodušování. Aktivitami knihoven podporovat účast občanů na životě komunity, pomáhat při vytváření místních partnerství, budování komunit. Zní to hodně úředně? Vytvářet v knihovnách prostorové podmínky pro komunitní, kulturní a vzdělávací aktivity. To se asi dá pochopit. Podporovat knihovny jako informační centra obcí. Tam asi není sporu, mnohdy ta knihovna bude jediným místem, kde by ten obecní úřad mohl třeba vystavovat v tištěné podobě svoje materiály. Podporovat úlohu knihoven jako součástí infrastruktury kreativních průmyslů i základny pro ně, to je oblíbené téma kolegy Tomáše Řeháka z Městské knihovny pražské, ale pokud jste se byli podívat někde venku a nejlíp třeba ve Skandinávii, tak vidíte, že je tam třeba absolutně běžné, že veřejné knihovny mají třeba technologie, mají nahrávací studia. Je tam nějaká místní kapela, která nemá prostě dostatek finančních prostředků na to, aby si zaplatila profi studio, jde do té knihovny, tam si nahraje CDčko, ta knihovna ho po nějakou dobu propaguje, snaží se pomoct nastartovat tuhle tu činnost. Je tam půjčovna motorek v knihovně. Prostě místně půjčovna motorek. O tom bych vůbec nediskutovala, zapojit knihovny do osvěty k udržitelnému rozvoji, tam by nemělo být zapojit, ale tam by mělo být pokračovat, protože knihovny by měly být nedílnou součástí tohodle procesu a je velká škoda, že zatím nemáme navázanou žádnou oficiální a strukturovanou spolupráci například s Ministerstvem životního prostředí. Tam si myslím, že je před náma ještě velký kus práce. Propojovat a síťovat knihovny nejen s informačními institucemi a zdroji, ale mezi sebou a i s ostatními zajímavými partnery v rámci toho města.
A tohle zní možná, jako, že je to nejjednodušší, ale bez téhle hlášky si myslím, že nebude fungovat nic. Už jsem to jednou tady, myslím, zmínila. Prostě pokud ta komunita v tom městě, respektive pokud ta knihovna nebude poskytovat také služby, aby ta komunita přijala za svou, to znamená nejenom ty lidi, kteří tam chodí, kteří zaplatí třeba tu průkazku, která někde stojí 80 korun a někde 250, to mě nějaký šíleně točí, ale i ty lidi, kteří prostě do té knihovny nechodí, ale když je na ulici potkáte nebo na tom zastupitelstvu a zeptáte se, myslíte si, že by se měla zrušit knihovna, tak řeknu, Ježíšmarja, ne, proč? To je strašně důležitý. Mám svoji osobní zkušenost, že tohle to mě třeba v Kutné Hoře před nějakými 5-8 lety opravdu velmi výrazně pomohlo, že se na tom zastupitelstvu, kde se mě pan místostarosta tehdejší zeptal, paní ředitelko, ale to je všechno hezký, co nám tady říkáte, ale máme zaplatit kanalizaci občanům Karlova anebo schválit peníze pro knihovnu. Tak tehdy jsem byla ještě něco mladší a možná pitomá, takže jsem řekla, že spolu s naším tehdejším prezidentem Klausem je to špatně položená otázka, ale strašně, protože jsem v podstatě věděla, že na tuhle tu diskuzi může přijít, tak jsem informovala taky ty lidi, kteří kolem knihovny se pohybují, a přišli se mnou na to zastupitelstvo a to byla paráda, když se zvedli ty tři mužský. Ještě je fajn, když jsou to mužský, protože na ty ženský oni ty chlapy tak jako neberou. Pardon, pánové. Když ty mužský stali a řekli, no ale prostě to nejde, přece v Kutné Hoře, knihovna, tradice, my tam chodíme, je to jediné místo, všechno už nám seberete, zavřeli jste nám letní kino. Výborná práce. Už se mě takhle nikdy nikdo nezeptal. No a když se zveřejnila ta koncepce jako celá a začala se vlastně nějakým způsobem diskutovat v těch knihovnických kruzích, tak speciálně tahle ta oblast byla podrobena opravdu v některých momentech až velmi důrazné kritice, protože se kolegové z knihoven začali ptát, jestli je to jako reálný, jestli tyhle ty body jsme schopní naplnit v těch knihovnách. Jestli to můžeme po těch knihovnách chtít tou koncepcí, jestli to ještě vůbec bude knihovna, když se tam prostě bude nahrávat ta muzika. Já si myslím, že jo, a zase si to zkusím vám to ukázat na tom příkladu, který znám nejlíp, protože jako vrána pracuju pořád prostě v té jedné knihovně. A uvidíme, jestli se shodneme na tom, že je to vlastně ono. Městská knihovna v Kutné Hoře, Kutná Hora má asi 21 000 obyvatel. Máme jednu hlavní budovu nedaleko v centru města a máme tři pobočky, z nichž jedna je na nejlidnatější části Kutné Hory na sídlišti a dvě jsou v takových těch příměstských čtvrtích, které byly v 60. letech samostatnými vesnicemi. Dneska už ten urbanismus to dohnal, ta Kutná Hora je sice jako celek, nicméně v těch obcích nebo respektive v těch příměstských částích, z nichž jedna je Malín a druhá Kaňk, se pořád udržuje taková ta obecní sounáležitost. Pořád to nejsou Kutnohoráci ty lidi, ale jsou Malíňáci, jsou Kaňkováci. Tak. Před 6 lety jsme v místní části nebo v té městské části Malín založili pobočku. Tu pobočku jsme zcela záměrně nazvali obecní knihovna Malín, aby byla Malíňáky vnímána jako jejich knihovna. Takže městská knihovna tam má nahoře takový to naše logo. Jo, to kdybyste nevěděli, tak to je gotický oblouk. Jo? My řekli výtvarníci. Tak. A knihovna jednak teda samozřejmě ten prostor najednou, ty Malíňáci najednou měli ten prostor veřejný, který tam mohl být jako nabídnut, takže kromě toho, že tam jednou týdně 2 hodiny teda někdo z Kutnohorské knihovny jede půjčovat, tak kromě toho tam zasedá jednou za měsíc osadní výbor, tvoří tam dětský kroužek Malíňáček, využívají prostě ten prostor té knihovny, který by byl jinak po celou tu dobu prázdný. To není vůbec žádný problém. Knihovníkům tam se podařilo navázat na sebe ty místní spolky a sdružení. Tady jsou některý z nich vyjmenovaný. A někdy v tom roce 2000, je to čtvrtý, tak někdy 2008, se rozhodli uspořádat adventní odpoledne. Tomu adventnímu odpoledni předcházely samozřejmě v té knihovně nějaký tvůrčí dílny, kdy se četlo ty děti s rodičema, protože je tam to občanské sdružení rodičů. Přišli do té knihovny, četli nějaký vánoční příběhy, děti to doma zpracovávali nějakým tvůrčím způsobem. Jednou to byla Vločka, jednou Sněhulák, tady to byl Sněhulák, ještě to bylo něco. A součástí, tady vlastně byla knihovna jako hlavním organizátorem a požádala tyhle ty spolky, aby se podíleli
na uspořádání adventního odpoledne. Ten program nebudu popisovat, ale každý z těch lidí nebo každý z těch spolků samozřejmě měl na starosti nějakou tu část. Dneska už je to v tom Malíně tradiční akce a k nelibosti Kutnohoráku. V loňském roce, v toho 1. prosince, tam bylo víc než 400 lidí a na tom rozsvícení, které celé ta adventní odpoledne končí, rozsvícení vánočního stromečku v té městské části, bylo víc lidí než na rozsvícení velkého stromečku na velkém Kutnohorském náměstí. To nám to v tom Malíně jako zase bylo to fajn. Vidíte tady, že my jsme samozřejmě pracovali s termíny jako den pro dětskou knihu, protože ta sobota byla den pro dětskou knihu, takže v knihovně v ten den byly samozřejmě aktivity zaměřené i tímhletím směrem. Tady jsme tedy byli jako městská knihovna vlastně tím hlavním pořadatelem. Máme ale, to jsem já, tady jsou ty, to je zrovna nějaký andílek, tady ten chlapeček vyhrál tu dětskou cenu. Jo, dobrý bylo taky, že vlastně spolupracovala i škola a mateřská školka, že nám vyzdobili místní kostel. Kolegyně oslovili děti, které do knihovny chodí a vědí, že hrajou na nějaký hudební nástroj, takže se tam děti mohli prezentovat, což mělo samozřejmě pro ten život té komunity hrozně fajn, protože přišli ty rodiče, který by třeba normálně vůbec nepřišli na tu akci, přišli babičky si poslechnout Pyšný na ty děti a přišli do té knihovny, kde by třeba normálně taky nepřišli. Tohle to jsou taky naši čtenáři a závěr toho, nevím už, který to je teda ročník, ale je to prostě závěr u toho stromečku. Takže já si myslím, že to jde. Stejná knihovna se zapojila do nebo stejná pobočka se zapojila jako partner tentokrát, tím, že jsme zapůjčili z knihovny techniku. Jo, vidíte, že i Kutnohorský portál informuje o malíňácích, nikoliv o Kutnohorácích v městské části Malín. A tady na tohle ten prostor, to pustím jenom kousíček, uslyšíte tam i uvidíte, Malínská nádrž, prostě městská knihovna v Kutné Hoře zapůjčila techniku, takže mluví do našich mikrofonů. Zajistili jsme propagaci, dali jsme jim k dispozici naši grafiku a asi se nemusíte úplně dívat na to, jak v Malíně probíhá Neckyjáda. Nicméně chci říct, že jsme tady prostě byli partnerem. Organizoval to někdo jiný, organizoval to, myslím, že tohle to byly zrovna místní hasiči a my jsme jim prostě dali tu platformu, scházeli se ten organizační výbor v té knihovně a dostali vlastně k dispozici ty materiály, které my máme. Tohle už je v městské knihovně v Kutné Hoře. Na shodou okolností zase vypálení Malína máme i jiný městský čtvrtě v Malíně, ale tady vzadu vidíte zástupce Českého muzea Stříbra, který chtěl připomenout, nebo České muzeum Stříbro chtělo připomenout důležitou historickou událost vypálení Malína. Bylo, myslím, 600 let od té události a požádalo nás jako knihovnu, abychom vzájemně spolupracovali. My jsme to zase pojali samozřejmě tak, že nic není lepšího než spolupráce, protože spolupráce je vždycky víc práce, než když si to uděláte všechno sami. Ale České muzeum Stříbra se postaralo o program, postaralo se o vysvětlení těch historických souvislostí, zajistilo vlastně procházku po těch místech, kde se to odehrávalo. A děti, my jsme jim samozřejmě o té události v knihovně říkali už tím a děti nějakým výtvarným způsobem stvárnili tu skutečnost. My jsme pak od sponzorů získali nějaký malý dárky, pozvali jsme ty děti na zahájení té vzdělávací aktivity, ty děti sebou zase přivedli rodiče, takže to je prostě podle mě přesně ten komunitní ráz. Tohle je naše oddělení pro mládež. Pořád nahoře vidíte ty formulace z té koncepce, jo? Že to není jako opravdu suchárna. Tohle pána nevím, jestli znáte, je to doktor Richard Papík z pražského UISKu, takže z konkurenční vysoké školy. A přijel do Kutné Hory přednášet o práci nebo o teorii práce s informacemi o základech rychlého čtení. Odsud z téhleté fotky to vypadá jako, že tam byli jenom studenti, ale byla to záležitost, která byla cyklická a nebyli to jenom studenti, byli to i dospělí. Bylo to fajn. Kulturní aktivity. To je naše oddělení pro dospělé. Vidíte tam ten vtipný popisek nad hlavou
Lukáše Hejlíka, Čtení pro ženy a dívky. Je to z programu Listování, možná jste o něm slyšeli. Lukáš Hejlík je takovou postavou toho a vlastně s knížkou v ruce hrajou divadlo a znázorňujou dějte knížky. Tohle je, myslím, slovo boží od Kariho Hotakainena někdy v lednu letošního roku. Mimochodem třeba to, aby mohl být Lukáš v knihovně vyvýšen, zase je o spolupráci s Městským tylovým divadlem v Kutné Hoře, které nám zapůjčilo praktikáble bezplatně, takže jsme zase u toho propojení organizací a institucí. No tak tohle už jsem komentovala. Konkrétně u nás spolupracujeme s dvěma občanskými sdruženíma. Jedno z nich se jmenuje Denemark. Občanské sdružení Denemark nemá vlastní prostory ani žádné zázemí, takže využívá knihovnu pro to, aby pořádalo jak pro své členy, tak někdy samozřejmě recipročně i pro nás jako pro veřejnost. Přednášky, které jsou i o tom, jestli v Kutné Hoře na Královské procházce žijou raci, a nebo o tom, jak správně biokompostovat. A máme i některé společné aktivity. Dělali jsme třeba společně Den dětí. Druhá firma, která se tímhletím zabývá v rámci teda té naší komunity, je Ekodomov. Zase společné přihlášky, společné aktivity, přednášky. My zveme na jejich akce. Myslím, že by to mělo fungovat. Tady vidíte, že nelžu, normálně bych se ke Korálovce nedostala, to je náš společný dětský den. Je to hrůza. Propojovat knihovny s ostatními informačními institucemi a zdroji. Já si myslím, že nejenom s informačními institucemi a zdroji. Tohle je fotka z Galerie Středočeského kraje, kde jsme ve spolupráci s nimi využili prostor a uspořádali festival. Festival jako knihovna byla organizátorem. Zase vzájemně o sobě víme, připravujeme spolu teď noc literatury, vždycky je v tom větší síla, dobře se nám potom komunikuje s naším zřizovatelem. Je to fajn, když tam nestojíte jenom sami, ale prostě víte, že tu činnost považují za dobrou i ostatní. Tohle je z prostoru spolkového domu, to je prostor, který patří informačnímu centru v Kutné Hoře. Zase máme spolu spolupráci. Je výborné, že informační centrum o aktivitách knihovny informuje zase jiným prostřednictvím a jinými kanály, než máme my. Oni mají samozřejmě profi tiskové výstupy a tak, takže je docela fajn, pokud se nám podařilo, že se nám podařilo se tam vmezeřit a že ta spolupráce dneska funguje. Tohle je, myslím, konec nějaké besedy. Poslední odsek motivovat komunitu v péči o knihovnu, to jsme jsem to říkala. Nic z toho není můj nápad, ani i nápad mých kolegyň, všechno jsme to ukradli z knihoven, kde jsme se byli podívat. Tvořte s námi fond knihovny, jsme ukradli ve Vyškově v knihovně a musím říct, že je to vítaná služba, protože i našim akvizitérům nějakým způsobem otvírá oči a posouvá je směrem, kde by třeba nebyli. Hrozně ráda bych zřídila radu čtenářů, když si vzpomenete na začátek té prezentace, kde byl ten odsek toho starého papíru z roku 1920, kde ukládá ten zákon, aby vytvořili radu čtenářů, tak si myslím, že bychom to měli udělat, protože si myslím, že je spoustu lidí, nebo ne, myslím, vím to, je to jenom teď v tomhle chvíli na mě, kteří by se rádi nějakým výraznějším způsobem podíleli a bylo by docela fajn, kdyby vedoucí odboru kultury nebo starosta města nejednal jenom s ředitelkou knihovny, ale s ředitelkou knihovny přišla rada čtenářů, která by vysvětlila to, co se mi podařilo tehdy zažít před těma 6 nebo 8 lety. No a tohle jsme ukradli v Prostějově, myslím, že to je jedno od koho, prostě v knihovně v Prostějově. Máme anketní lístky, chci, aby v knihovně, tady už jsem zmiňovala, že teď nejnovější požadavek našeho čtenáře byl, aby tam byla houpací síť. Jinak bylo třeba hrozně zajímavý a vůbec nám to nedošlo, my jak máme ten prostor v knihovně poměrně malej, tak máme regály na kolečkách, aby jsme mohli odjíždět a dělat besedy a přednášky, ale tím pádem jsme museli zvýšit o jednu polici regály, které jsou na zdi. A tady z té anketní otázky, tam jedna paní se sama namalovala na skejtu, jak jako leží, protože jí řekla, mi tam napsala, že vlastně skoro víc než třetina fondu je jí vlastně utajená, protože nemůže nahoru, my musíme nahoru líst po takových jako schůdkách, protože má závrať a dolů se neohne, protože jí bolí hlava. Takže vlastně všechny ty knížky, které jsou v těch spodních regálech a horních, jsou pro ní nedostupné. A bylo docela zajímavé se podívat, jak máme ten fond porovnaný a jestli je úplně nutný, aby právě
lidi, kteří mají tenhle čtenářský záměr, podívala jsem se na její čtenářský profil, si v těch knížkách musel vybírat takhle klopotně. No tak myslím si, že u nás prostě ta koncepce jako ukazuje, že u nás nemáme samozřejmě všechno splněno, máme spoustu úkolů, ale že to je prostě živý materiál, že to funguje. Ale abych vás nějakým způsobem přesvědčila, že to není jenom v Kutné Hoře, tak jsem si našla třeba ukázku z knihovny z Rožnova pod Radhoštěm. Slouží čtenářům už 140 let. Toto výročí připomene svým návštěvníkům 5. března vernisáží výstavy fotografií s názvem Byli jsme přitom. Jejími autory jsou členové seniorské skupiny, která pracuje při knihovně pod názvem Město v mé paměti. Tato tvůrčí skupina vlastně celý rok chodila do knihovny a fotila nejenom akce, které se odehrávají pod Podkroví, ale fotili i dětské aktivity, vlastně i takovéto zákulisní, co všechno se dělá v době, kdy je třeba knihovna zavřená. Ve středu 7. března se příznivci čtení mohou už po třetí zúčastnit takzvaného čtenářského štrůdu. Což je putování s knihou oblíbenou nebo nejoblíbenější k soše Igora Kitzbergera, věčný čtenář památníku Čeňka Kramoliše, ružnického rodáka a spisovatele. Tam na místě budeme i oceňovat čtenáře roku, to znamená toho, který za ten rok přečetl nejvíce knížek, kteří se zapojili do nějakých zajímavých čtenářských projektů. Knihovna v březnu nezapomíná ani na své nejmenší čtenáře, těm bude věnován další díl hudebních pokojíčků. Ten, který se tady uskuteční 15. března, bude zasvěcen kytaře. Nebyl by to březen, abychom neuspořádali noc Andersenem, ta tentokrát vychází na pátek 30. března a vlastně je to takové to dobrodružné spaní v knihovně s knížkami, s příběhy, s hrami. Tentokrát máme téma Jiřího Trnky. Na období od 5. do 10. března vyhlásila knihovna čtenářskou amnestii. V tomto týdnu mohou zapomnětliví čtenáři vrátit knihy, aniž by museli zaplatit upomínku. Další aktivity, které knihovna na březen připravila, najdete na jejich webových stránkách. Tak, to je knihovna Rožnova pod Radhoštěm, ale říkala jsem si, že to ještě bude málo, tak ještě ukážu třeba knihovnu ve Vsetíně, pokud se tady někdo ze Vsetína. Mimochodem, ten chlapec u té basy, kdo to nevíte, je knihovník ve Vsetínské knihovně. Spot, který vznikl z nějakého projektu. Ve spolupráci se čtenáři samozřejmě. Ale, myslím, že jste se tady zapomněl. Je to velký. Jak chcete nadále žít? Čistotě a kráse? Nebo v odpadcích hní? To je ta environmentální výchova, jak jsme si myslili. Krásné. Čistotě a krásné, to je samozřejmě. Tak, určitě. Každý máme velkou moc. Vít přírodě na pomoc. Uč se, čti a přemýšlej. Tak to zkusme ještě jednou. Je důležitý tady vědět, že je to čtenářský projekt, že to není, ale prostě tak. Tak, a pak ještě jeden a
krátkej. Zdar. Knihovna města Osna. Hlavní zdroj, no, tak vydá. Super. Dalo mi to práci vyhledat vaši matku. Naše knihy vás porazí. Naše hudba vás zabalí. U nás se každý najde. A kulturně vyzvěr. Kvanta knih nás nepotopí, ale vyřazování je nutné. Knihovna města Ostra. Pro vás cokoliv. Tak, knihovna města Ostravy je poměrně velká, když tak se můžete tady kolegyně zeptat, říkala, že tam poznala maminku. Že jsem si to fakt jako nenatočila sama. Co z toho všeho, co jsem tady dneska říkala, vyplývá? Že ve své podstatě o komunitních knihovnách víme už dlouho a komunitními knihovnami veřejné knihovny v podstatě jsou. Některé to ale o sobě ještě neví a neumějí to tvrdit a některé komunitní nikdy nebudou. Prosím, abyste na všechno to, co jsem dneska říkala, opravdu se snažili koukat optikou okresní, maximálně okresní knihovny služby. Knihovny typu Moravská zemská budou samozřejmě vždycky trochu jiné a cílit na jiné komunity. Mnohem z nás se pracuje s komunitami v Horní, Dolní. Je to jednodušší. Ale moc ráda bych zdůraznila, že nesmíme zapomínat na to podstatné. V tuhle chvíli se objevuje spoustu nových úkolů, technologií. Velmi často, třeba zrovna při praktikování u nás v knihovně, byli to studenti už dokonce třetího ročníku a oni uměli samozřejmě daleko líp, než kdokoliv z nás pracovat s prezentací a tak, ale v podstatě vůbec nevěděli, co by do těch služeb, když jsem jim říkala, ať se zkoušej jenom koukat, dívat očima toho, kdo do té knihovny vlastně nepatří, protože po určitý době samozřejmě trpíte nějakou profesní slepotou, tak jsme zjistili, že nebo vzájemně jsme zjistili, že jsme si úplně nevyhověli, protože nevěděli, co je tím základem. Komunitní knihovna, jako každá knihovna, prostě musí umět knihovnický řemeslo. Nestačí umět jenom ten obal. Já jako ředitel knihovny si můžu najmout grafika, můžu si najmout toho, kdo mi řekne, jak odstranit bariéry. Kutnorská knihovna třeba spolupracuje se sjednocenou organizací nevidomých a slabozrakých, máme ty terčíky a tak. To jsou všechno věci, které já si umím najít a objednat někde jinde. Ale to knihovnictví, to řemeslo, to si nikde objednat nemůžu, ani nemám. To si mají lidi objednávat u nás. Musíme mít dobré a kvalitní fondy, pokud možno nové. Šokoval mě průzkum, jestli jste si všimli, tak se teď mimo jiné začíná sledovat opotřebování fondu, jeho obnova. Nejenom není dobrá knihovna ta, která má statisícový fond, protože v těch statisících bude 18 těch jirásků, ale kde se ty knížky půjčují, kde se toče, jaký koeficient toho, jak ta knihovna nakupuje, jestli nakupuje to, co ty lidi opravdu chtějí, nebo nakoupí to, co tam stojí. Musí mít výrazně dobrou otevírací dobu. Pokud knihovna, a teď pokud se na streamu dívá kolega Kárník z Kolína, říkám to velmi cíleně, Pavle, je to pro tebe, pokud kolínská knihovna má otevřeno každý den jinak, má polední pauzu a v pátek zavírá ve 4, prostě kutnohorský knihovně nikdy konkurovat nemůže. Otevírací doba je zásadní a měli bychom víc vstříc lidem, kteří do té knihovny chodí. Nadšený a kvalifikovaný, očividně motivovaný personál, na to se hrozně těším, až se objevíte někdo z vás, některé z veřejných knihoven, kde se potkáme a dostávám se tím smyčkou zase na začátek kvizi koncepce, která se nás týká. Tak, už se blížíme k úplnému závěru. Kdo jste to vydržel a neusnul, tak je to fajn. Veřejné knihovny, a je to moje vnitřní vyznání, jsou báječnými místy. Některé jsou báječnější. Mohou být skvělé, je jak pro čtenáře, tak pro knihovníky. A počátek 21. století zastihl knihovnictví v etapě, kdy se
ztrácejí tradiční jistoty. Knihovny nikdy nebyly až doposud ohroženy na tom základním, to znamená shromažďování dokumentů a poskytování informací. Digitalizace masová, internet, tohle všechno tuhle chvíli výrazně ovlivňuje naše služby. A my jsme teď při tom, kdy můžeme tu činnost ovlivňovat. Je to fajn, mně se strašně líbí příměr, možná jste ho už někde slyšeli, kterou používá náš můj kolega Tomáš Řehák, už jsem dneska jeho jméno zmiňovala, a je to ten příměr se žábou, který nesouvisí jenom s knihovnictvím, to, že když vaříte horkou vodu a tu žábu tam hodíte, tak ona vyskočí. Ale když ji dáte do studené vody a tak jako pěkně pod ní zatopíte, tak se tak jako pěkně uvaří. Máme pocit, že některým knihovníkům a knihovnám už povážlivě bublá kolem kotníku, jenom si toho ještě jako nevšimli, takže proto se budeme snažit, aby ty změny byly a určovaly budoucnost knihoven, která prostě bude báječná. Veřejný knihovny budou super. Já jsem si tady připravila ještě... Já mám hrozně ráda Cimrmany, tak se omlouvám, pokud to někomu úplně... Ten závěr mi přišel, dobře, já tam teď nevidím ty minuty. Vrch má duše tíla. Jenom já ale říkám na každičké štaci, svět bude lepší. Dáme si práci, je marné zvykat, modlit se strávas, vše záleží jen na vás, na nás. Ale hlavně teda tady vlevo na vás. Tam, co sedí Petr Štiří. A úplně na závěr mi dovolte moje osobní vyznání, protože, teda vyznání, ježiš, to zní tak pateticky, ale prostě mě knihovnictví opravdu, přestože jako vrána působím v knihovnictví opravdu už spoustu let, tak mě přineslo za tu dobu inspiraci. Projekt Knihovna mého srdce, v pozadí kolega Vláďa Raška a vepředu pana Lustiga si představovat nemusím. Ten šikovný chlapec, až to uvidí, mě zavraždí, je můj mladší syn. Potkala jsem se spoustou zajímavých lidí, který bych předtím určitě nebo v jiném povolání velmi obtížně nacházela. Mám spoustu zážitků díky knihovnictví. Knihovnický happening v Kutné Hoře, tehdy jsme pozvali přes 300 knihovníků a v kroji jsem, protože jsme chtěli hlavně Moravákům ukázat, že středočeský kroje jsou prostě ještě mnohem nádhernější. Vzadu můžete vidět doktora Víta Richtera a s tím foťákem je tam Vlasta Ježek, v té době byl ředitelem Národní knihovny České republiky, teď působí jako programový ředitel obecního domu. Spoustu možností, které bych předtím neměla. Díky profesi ředitelky městské knihovny jsem měla možnost absolvovat mnoho stáží, nebo mnoho, několik stáží. Tady to je fotka z naší partnerské knihovny v Ringstedu s mojí kolegyní. Já už jsem říkala, že ty skandinávské knihovny mě osobně inspirují asi nejvíc a vidíte, a asi poznáváte chrám svaté Barbory a tady to je budova naší knihovny, takže my jsme do Ringstedu vyvezli naše fotky, ta spolupráce je prostě fajn a zrovna u těch Dánů si uvěřuju, jak je super, když můžete mluvit anglicky, německy, francouzsky a když máte ještě nějaký jazyk navíc, tak je to paráda, protože zrovna kolegyně a v podstatě všichni v té knihovně mluvějí a nabízejí. Bylo to fajn, když náš starosta tam přišel a pan starosta Ringstedu mu nabídl angličtinu, ne? Němčinu ne, Lukáši, což byl překladatel, pojď sem, ale my jsme v té době našeho starostu přezdívali BGR, Ivo Šalátek, protože byl bagrista, neměl odpovídající vzdělání, čímž nechci vůbec tvrdit, že by byl nějaký méně cený, ale v některých momentech se prostě některé věci vysvětlují prostě hůř. BGR je prostě horší. Díky knihovnictví mám dobrý známý, kdybyste se chtěli podívat, tak tohle to jsou moje kolegyně z knihovny, udělali jsme si nějaký vejlet, už ani nevím kam. Mám spoustu přátel, tohle jsem si neodpustila, protože tady ten chlapec je hasič, který se původně staral o zabezpečení požární techniky v knihovně. Tady ten pán je stěhovák, který nám stěhoval v knihovně. Tady ta paní je úřednicí městského úřadu, se kterou jsem se díky profesi mohla potkat. Nevím, jestli kdybych pracovala jinde, jestli bych měla. A proto já jsem hrozně nadšená, protože díky tomu, že dělám ředitelku městské knihovny v Kutné Hoře, jsem byla předvolána k výslechu, protože nám nějaký lump ukradl encyklopedie a můj manžel byl hospodářský vyšetřovatel a pozval mě na výslech, tam jsme se seznámili, takže prostě já nemůžu končit jinak, než že knihovnictví a veřejný zvláště skvělý. Těším se, že se někdy potkáme. Končíme.